Jedna špatná zpráva. No je to blbý. Vypadá to na BSE. Já neříkám, že jsou nemocní. Zde musím velu zabít. A útěk, který nikdo nečekal. A jestli je tam uvidí hádek, tak jsou mrtví. Příběh o lidech. Já vás znám. To jsou vaše krávy. Mluví se o nich po celém okrese. O zvířatech. Jo, to není možný. Jsou. A touze žít svobodně. Já jsem v životě neviděl, aby se krávy takhle oddělili od stáda. A neříkej mi, že jsou tak mazaný. No? Co tu děláš? Počkej, tady nemůžeš být. Bella Mia. V úterý ve 20:00 na CS Filmu.